Čau lidi, zdravíme vás na tiskové konferenci. Ze začátku bych chtěl říci, že dovolená na Krétě mi přinesla pozitivní energii na těle a mysli, proto uvedu své plány pro zlepšení životních podmínek na zbytek roku. A shrnu prozatímní výsledek naší vlády. Bychom měli. Životní podmínky v Česku jsou mnohem lepší. Zvýšíme důchody a vyhubíme všechen kůrovec, přísahám na dětí své. Naše parta odborníků zamává se zvýšením naslané výrobky Havlík. Přidá druhého zeleného maskota k pauze a zvýšíme porodnost si cigarety pro celou rodinu zdarma na jeden týden. Nyní přejdeme k vašim dotazům. Pane premiér, můžu se zeptat, proč kohouti nesnáší vejce? Ať žije demokracie. Nyní naplním osud, jenž mě čeká. Jubilejou.